Teď by si napsal zápis dělat, tak jako tak jsem nikdy napsala. Ale Peťa, ano. Kulturní vložka, Evo, je to myšli, že jo? Vložka. Evo! Tak udělej takovou tu rozdvojku, nebo takhle, no. Tak mě nedošlo, že tam ještě... Kundovní vložka. To už není tak hezký. Kulturní a Evo. Škrábeš, Péťo, to smaž a napiš to znovu, podívej se na to. Dá si to na pohled a dá si to in. Takže já vím, jak to vypadá. Tam. A to není myšlený ten, který používáte vy, já bych ženský nezmysl, nebo. Jo, jazyk. Nezesměšně. Jistě, že ne. To je na a to je in, viď? To je gegen über, viď? No jo, to je normální. Lolita zase nalavit se natáčí.